cestovatelé, zdravíme vás z našeho cestovního dokumentu směr Nová Pec. Teď budeme do Nového Údolí. Ale přes co? Přes Plechý, což je nejvyšší hora našeho pohoří Šumava. No way. Čau! Ahoj! Takže teď jsme v Nový Peci. Neukázal jsem vlak. Adame, ukáž vlak? Good! No. Jo, takže... Přijeli jsme do Nový Pece a jdeme boží karty. Je to skvělý. Kdo to vytáhnul, Peťu, boží karty? Pečevny? Pečevny? Jede auto. Hey bro. Tak to je epický záběr. Pověz mi bro, co teďko hrajeme? Hrajeme boží karty, protože jsou boží. Co jsi řekl, Dave? Že hrajeme boží karty. Boží karty. Tak to je klasa. Počkej a řekni nám, Dave, kde jsme teďko tak. Za jak dlouho tam budeme? Takže budeme tam poměrně za dlouho. Jdeme za tím chvilku. Main vlogerko. No, už jsem vzal čelenku, co je zima. Takže nechápu, že jsi v tričku. Dave taky? No. A kde jsi ještě? To už nechápu vůbec. Jo, mám hlad, ale to glucose spike, protože jsem měla sladkou snídani, takže se to snažím vydržet a najíst se až později. Já se najím s tebou. Takže se postíme? Zatím víme jenom boží slovo. Tak ahoj, ahoj. Zdravíme tady z prvního záchytného bodu, občerstvení, jakže se to jmenuje? Říště. Říště? Já nevím, no. A jo. A dali jsme si tady malinovku a rádler. Kolik nás bývá, Dave? A to stojí na sebe, ne? Když mluvíš. Počkej. Tam nejsi. Já jsem... Ty jsi tu chodce. To jde otočit, tak to otoč. Počkej, ono to snímá tady, no? Teď to má kameru, že jo? Já nejsem zvyklý točit na šířku. Takhle jsem to stane, jak se ptám Dave, kdy mu chodí důchod, kdy si půjdeme na poštu pro důchod. No hej. Ani ten kopec teprv bude. No. Prostě já nechápu, my jsme teď celou dobu po rovince. Proč? Když jsme mohli jít prostě jakoby mírně do kopce celou dobu, ale teď jsme šli polovinu po rovince, takže teď půjdeme takhle, tu druhou půlku. Já to nechápu, proč jsou tak ty hory dělat. A kdo si vytáhl výzvu a co musí udělat, Peťánku? Připomeneš to? Tady Janička si vytáhla výzvu a musíte sdílet se svojí vírou s někým, koho nezná. Ale Dave jí mohl zachránit teda. Já přemluvím Dave, aby mě zachránil. Já to nezvládnu. Vy si nemůžete nikdy stěžovat na mládeži, protože Peťánek nás nutil hrát celý balíček božích karet. No a vylasovala jsi to nejlepší? No a já si totiž prej nesmím Ukaží? Já prej totiž nesmím dát pryč, dokud to nesplním, takže jsem to dala tady do mobilu, abych to nesmačkala. Tak, klobása. Počká. Jani, viděl jsem trošku, jak se ti rozzářily oči. Ještě vám tady ukážu tu chatičku. To jo, mají úplně zajímavou nabídku. A tamhle pípa. Prodávají i to? Všechno. Co? Takže, jak takhle jdeme, tak jsme zahlídli pár balónků. Říkáme si, co to asi je. Nějaká syna, pravděpodobně z Německa nebo Rakouska, slavila 13. narozeniny a tyto balónky poslala někam. Tak ty balónky dostali do rukou dobří křesťané a píše, ať ji napíšeme na tuto adresu. Takže to pravděpodobně uděláme a můžete... Napíšeme o Ježíši. No. Jo. To je ta výzva. Yes. To je vzkaz, jak se říká. To je ona. Yes. Ale musíš dát se ty. Ne. Nacházíme se někde mezi Plešným jezerem a Plechým. Všichni můžeme, máme ještě hodně energie. Je to krásný. V pohodě to zvládáme. A tamhle je Lipno. Sleduj. A tady je Plešní jezero. Jo. A
A ještě pomník tady to. A je tady Washington. Pomník. Errichtet. No, každopádně dost. Nádherná ukázka velikosti pomníku. Ahojte všichni. Zdravte. Ahoj. Čau! Dobrý den. Čau. Už jsme tady na Plechimbergu. Co nám k tomu řekneš? Nádhera. Prostě hory. To je černá náhoda. Nádhera. To je černá hora. A teď tady máme papání obídek. Mně to vypadlo. Uhrák je nejvíc goutit. Hurák je goutit. Ozveme se vám asi na další zastávce. Je to krásný. Nějaký zážitky zatím nejlepší? Za tady ten výlet? Povězte. Jsme tam došli už. Jsem něco říct, kámo, už nezapomněl. Mám tady s sebou Power AD. Uděláme ochutnávku. Počkej. Po výšlapu sedne. Máme tam nějaké mango, trochu toho pomeranče. Dobrý, jo, teda. Je to fajn. Kolik z 10 tak? 9. 9 až tak? Mm. Tak to je poslední nejlepší pití. Žízeň dělá divy, že? A hlad taky. Hlad je nejlepší kuchař, víte, Anička? Taky ta bolest po cestě sem. To byla bolest. Pojď, Peťu. Máme jedno sladký pití jako odměnu nahoře. I když vlastně jsme měli tu malinovku. To byl cheating. Zdravíme vás tady z Brew. Ahoj. Jsme na 3 stoličníků, jenom my 2. Ne, dělám si srandu. To byl takový prank. Zbytek osazenstva je tamhle. Tamhle dolů. Hey bro. Zamávejte do vlogu. Záběr mezi těma stromama. Protože Anička není vidět. Ale koukni, tady je umění. Máme tady i kulturní vložku. Si můžete když tak pak má přečíst, to číst nebudu ani když jsem tady. Hodně abstraktní. No, nemůžeme na záchod. To je vlog nebo ne? Jo. Chtěli jsme jít tady na záchod, abychom nemuseli venku, ale to prank je zavřeno všude tady, takže nás čeká příroda. Víš to? Příroda čeká nás. Až mi prosím. No. Začíná pršet. To je trošku prank. Ale nám to nevadí, my jsme vybavení. Vírou? Spíš pláštěnkou. Dobrý den. Zjistili jsme, že na našem výletu je i Ondík. A jaké máš pocity, Janíčko? No, lekla jsem se, protože to fakt vypadá jako Ondík, takže všichni Ondík a já co? A pak jdu, Ondík, takže... Johanko. No, tak jsme dorazili na zastávku vlaku. Nové údolí. Máme po výletu. Už jsme 21 km. 21. Já mám ty nateklý prsty ještě z té chůzy. Máš taky, nebo ne? Vůbec? Tak to asi zadržuju vodu trošku. Co, ty nemáš? Co máš? Nateklý prsty, jak jdeš a máš ruce dolů, víš? Nemáš trošku? Já nevím. Tak já asi zadržuju vodu. Ne, a Dave má taky. Adame, máš taky trošku prsty, když jsi jako na výletě a jdeš? Jo. Jo. Dobrý. Vždycky to svědí. To já ne. Tak to je něco jiného. Jsme tady nějakou anamnézu probrali. Takže jsem rád. Já nesmím ale zadržovat vodu. Ne, to ne, no. To je, tak To budeš jak velbloud. Jak se vám to líbilo? Hezký. Musím říct, že docela náročný. Nejsem na to úplně zvyklá. Ale myslím, že jsme to zvládli dobře. Jo, já si taky myslím. Nejvíc mě bavilo to jezero asi. Jezero bylo hezký. To se mi líbilo nejvíc asi. Jo, ještě se mi líbilo, když se honili přes 3 země. Jo, to bylo dobrý. Němci byli dobrý. I Německo bylo dobrý. Viď bro. Já? A co Rakousko? Rakousko je v podstatě Německo. Jo, no a... A teď jdem domů. To děkuju za výlet. Jo, a děkuji za výlet. A vy přijďte příště.
Čau. Čau.